Čus lidi, vítám vás u dalšího dílu z hry Devil May Cry. Dneska tady máme 16. misi Noční můra temnot. Pěkné jméno. Takže odhalte tajemství té hole Hermese. Řekněme. Máme 3-8. Takže bych chtěl dolevit tuhle věc už konečně. A možná můžeme začít levelit tohle, sice to není úplně důležité, ale hey, you know. Tak jo. A jdeme na to, baby. V týhle misi by měl být boss fight s Nightmare. Takže uvidíme, co nás čeká. Oh, oh shoot. Celý orbík, díky. Mě těší. Jinak našel jsem zbraň ještě jednu, Nightmare B se ta zbraň jmenuje. Vlastně našel jsem jí, já jsem si tuhle misi dal ještě jednou a šel jsem do dveří jakoby těch druhých s tím shieldem, tam jsem jí našel. Já se tak bojím. Idioti. No, ještě moment, já se tady jen trochu... Tak, jsem si trochu přesunul mikrofon lépe. Bo jsem měl tak debilně daný. Ej, nemusím mačkat čípky na to, aby šel do aby šel rovně, to se mi líbí. Co to tu hrčí? No, who's there? Want some cash? Got nothing. Wheel of Destiny tě dovede na začátek tvojí cesty. Jo, díkec. To bude ono. Tak jo. Show me the way. Zatím napiju, aspoň. Trošku bolí v krku, tyjo, a blbě se to snáší, to pítí, sakra. Tak jo, jdeme dále. Jo, tady nejde změnit pohled, jsem zapomněl vlastně. Nic nevidíme. Kde jsme teď? V hradě. A je tu tma. Brilantní! Ale... O! Mě neutečíš, ty svině. Jej, počkej, já jsem dostal nový orb. Celý, to je cool. No, ale co je to tady? Tohle to tu určitě nebylo. Jsi skoro jistý. Tak co se stane? Blesky, mundus, žeby, něco, mundusem. Yo. What the hell? Ještě si, že mám granátomet na netopéry. Buď ty svině. A nebo taky ne. Co to? Yo. Okej. Tak to byl asi boj nějaký? Já jsem si skoro jistý, že jsem mu nic neubral prakticky. Bylo docela easy.
Řekl bych, že ten Enemag je docela asi ale silný zase na změnu. Pro změnu. Takže dává docela sody. Jo, super, vy mě nezajímáte, hoši. Oh, shit. LUL, vy jste jako... Overpower nebo tak něco. Hoši, hoši, hoši. Jste pěkně slabý. Super, jeden bodík mi to přidává, to mě těší. Hej. To nejde zničit, tak ryb. Další. Granátomet je dobrý na tohle. Teď bude ten boss fight, mám pocit už. A víte co, nechám si granátomet. Protože on dává přece jenom velkou damage. Sice je pomalej jak svině, ale hej. What is this? Huh? There is a strong surge of evil coming from the puddle of water. Takže z toho vyzařuje nějaká silná energie zla z téhle vody. Tak je v mojí hlavě nějaký hlas, co si říkající. Ten, kdo klepe na brány podsvětí, bude propůjčen sílu modrého kamene, I guess. Pokud jsem se... Co to sakra je? What the hell, man? Kevin! Did you forget to crush talk? To co to je do hajzlu? Joj, počkej, to je boss fight, oh shit! Get out of me. Jump. Oh! Oh, shit! Do prdele, je slabý. Vyšlo. Ale... Tomu říkám damage, ty vole. Řekl bych, že jsme docela dali sodu. Uiii. To je flyhack, ty vole. Ale. Ty vole, to je rychlost jak svině. O můj bože! Co to sakra? Že jsme použili... A, holy water nechci použít. Dobré. Dobré.
respektive. Do prdele. Já, kámo, seriously. Ale do... To je zmrt. Já se zasek zase. Já jsem tuhej. Nice. Pěkně drsný boss fight. Yellow orb. Ještě vidím to tak, že to asi střihnu, že tohle je nezáživný jak svině. Nice. Na druhý pokus, easy. Asi si to dám pak ještě jednou tuhle misi celou, abych nemusel používat ty orby, to tak vidím, protože to bylo docela zbytečný. Jsem rozbil jak nic. Za 3 minuty. Pohoda. Co máme dál? Oh shit. Yeah, this looks like fun, huh? Dobré. Ježíš, zase tuhle tu část znovu neříkej, že... To nepoužil. Oh, ok. Díky. A jsme tady. Nice. Co máme? Reaguje to na rostoucí sílu zla, nebo tak něco. Použít Staff of Hermes. Yes. Okay. A to je jako dvě místnosti. Pravá je vždycky ta dobrá. Aha, počkat, to je jako zase nahoře tady. Zlo se ztratilo díky, zlo zmizelo díky si, díky z, ale to je jedno. Co to tady vzadu? No to vidím. Untouchable, pěkný. Never know, maybe I'll use it some other time. Pošetříme, i když. Ne, všecko to má, ono to má všecko snad druhý level. Scary. To je všecko? Aha, ok, všude říkají, oh. Všude říkají to samé, takže tohle asi... Tak jo, a co je tady? Yoink! Ej, clear time 16 minut a 15 sekund. Aha. Máme hotový achievement Night of Night, Terror Night. Nebo tak něco. A rank je D. Za to, že jsme použili ty dvě věci, to je mi úplně jasné. Alright! Tak jo, dám pánové, díkom za sledování, pro dnešek to bude vše, příště jdeme na 17. misi a v ní ještě uvidím, co budeme dělat. Každopádně díkom za sledování a u dalšího dílu zatím čus.